Ne, jasně, že ne. Ale, no, poslední rok jsem byla dost rozlétaná, takže to asi úplně nedokážu říct. Ale co si pamatuju, tak v prváku jsem prosadila spoustu času na chlapecké vychovatelně. Tímto bych ráda pozdravila celé její osazenstvo. A taky jsem zrávila hodně času v kapli, v baru, v čajovně nebo v kutlochu. A těch možností, kde trávit čas, je na AGčku opravdu hodně. A myslím si, že každý si tam najde to svoje.